Ujere, minutu před zvonění máš upozornit Jandu, že má jít do hodiny. Oni mu asi nejdou hodinky, nebo co? Já? Proč zrovna já? Janda říkal, že ty jsi nejspolehlivější ze třídy. To jistě. Ale to už abych pomalu. To jo. Abych nezmeškal. To máš co dělat. 2:30. No, už radši běž. Dále. Dále. Soudru, profesore. Za minutu bude zvonit. No a co? Že už začne hodina. Ano. Ano. Už je čas, musíme jít. Poslyšte, Hujere. Já rozhodně nemohu říct, že by vám chyběla snaživost. Ale teď se mi zdá, že to hraničí, promiňte mi ten výraz, skoro až drzostí. Že by mi šli napřed? Ráno jsem si je řídil podle rozhlasu.